No je to tady, konečně jste se dočkali asi 1 minuty od minulého videa, ale to je jedno. Dneska bude to první díl Battle Cats. Ukážeme si, jak to tady vypadá, co to je za hru a tak. Takže necháme si skipnout. Tak, konečně. A takže jdeme první. Konečně, po dlouhé době. Takže stačí, teď ze začátku budeme mít jenom 1 kočku. To tady ukazuje, tady nahoře máme peněžní budget. A my se snažíme zničit tou 1 kočkou. Tou 1 kočkou se snažíme zničit tu druhou bejsku. Jo. Zatím to je úplná 0. Zatím nedává nic. Prostě úplný nic v téhle hře. Tak tam pošleme další kočku. No, hezky teď to umlátí. Tak, teď tam pošleme 3. kočku. Moje bejska má zatím jenom 1000 životů, to se změní do budoucna. Už tam máme 4 kočky, to vypadá gangbang. No, tak pojď. Ještě. Hezky. Ještě. Ale no to dlouho trvá teda. No, už to vníčte. Jo, tohle to je fire. Naše bejska má takový fire. A když půjde nepřítel, tak ho můžeme zabít tím. A nebo aspoň odrazit dozadu. Takový knockback. Tady to vysvětluje tutoriál. No, takže. Zatím tady nic nemůžeme otevírat. A tady jsou nějaký zadarmo odměny. Každý den tam může být zadarmo odměna. A víte co? Když je to první video, tak si tady otevřeme zrovna event. Nečekal jsem, že tady bude. Je to vážně dobrá věc, že tady je. To se neděje jen tak. To otevřeme. První vždycky padne XXL. Lidí vážně. Vždycky první XXL. 1001. To je dobrý. To ještě jednou. Tak pojď X. Nevadí. To bude asi nějaká 200 možná. My doufám. Tak kolik to bude? 1133 cat foodů. To je hodně. Lidi, to je vážně hodně. Zatím ještě nemůžeme kupovat. Zatím tady můžeme jenom upgradeovat. Tak za prvý musíme dohrát, myslím, že první 3 itemy. Tak to rychle zvládneme. Můžeme dát nějaký timelapse, jestli chcete. Asi jo. Tak. Teď. Takže teď se nám otevřela nová kočka, je to tady Tanket a Xcat. To teďka nebudeme potřebovat, my nejlíp si tady upgradeovat Efficient a Wildcat, protože tady to bude zvyšovat naši rychlost peněz a tohle bude zvětšovat vlastně ty peníze, no. Ale my teď si upgradujeme Xcat, to je hodně dobrá. Upgradujeme si i kočku normální a dáme teda 1 upgrade sem. Už nemáme peníze, tak to ještě dáme do normální kočky. Máme hotovou rovnou 1 misi, tak si tady vezmeme cat foody. A jdeme pokračovat, takže zase timelapse.
takže tady už by měl být ten boss, teda myslím. Podle mě jsme na to dost připravení, tato kočka s dlouhýma nohama, ta zvládne hodně věcí. Z začátku tam pošleme jenom normální kočky, protože nechceme hned hitnout bejsku, protože když hitneme bejsku, tak ten boss se spawne a my máme našetřených jenom 300 korun. To je hodně málo. Takže vážně musíme jako chvíli počkat, no. Musíme ještě víc našetřit, aspoň 500. No to víc ještě, třeba hodně. Tam pošleme Volket, tím pádem Volket. To je takový tank, prostě má hodně životů. Dává damage a má hodně životů. Budeme potřebovat aspoň 800 budget, abychom spawnuli ty dvě s dlouhýma nohama. Můžeme tam teda poslat ninju. Ten to na chvíli obstará. Ten je možná moc OP. Ne, zabijte ho. Musí ho zabít. Ne. No, tak to musíme zvládnout. Takže tady je hroch. Necháme ho, ať dojde až za náš fire. Smažíme ho a potom mu dáme nějaký damage. A ještě musíme našetřit aspoň 400. Jen musíme obstarat ty malý mužíci, aby sem nedošli dřív, než tam sem dojde ten hroch. No, jinak moje výslovnost je vážně primitivní. Kdyby se kdo ptal, právě jsem, když tohle natáčím, tohle video, tak jsem v 8. třídě. Ano, možná vám přijde, že mluvím hodně dětsky. Já za to nemůžu, asi ještě nejsem ve fázi, kdyby se mi měnil hlas. Ale teď už ho dáme. Tak pojď. Teď tam dáme ninju. Tak. Musíme co nejvíc nahitovat ten. Ne, hrozně silnej. Yes! Wow, kámo, tak to se mi hodně málo povedlo takhle na prvý. Ten ninja podle mě to hodně obstaral. Já jsem šťastný, někdy, když jsem začínal, tak se mi ten boss ani nepodařil dát. Ale vážně zatím ze začátek ty vysoké kočky jsou velice OP. Vážně. Ty ze začátku musíte mít na toho bosse, jinak ho nedáte. Nebo hodně ninju a sekirek, to je taky možnost. Ale oni dávají teďka největší damage. A teď konečně dostaneme cat foody. A teď dostaneme ještě tiket, zlatý tiket. Jako první video je dobrý. Víte co? Dávám radu. Koukejte. Budete, co tady máme. Okay, platinum. Tak. Takže. Teď půjdete do menu. Dáte Battle Cats. Tady to. A jako první, co dostanete, je to zadarmo. Jako první, je to klub. Dáte tady dáte buy gold pass. Klikněte. Dáte next. A jako první máte ho zadarmo. Tím pádem dostaneme nějaký cat foody na začátek. A jednu rare, tuhle. Takže hele, kdyby tady je sleva, jsou tady legendárky jsou by the way nejlepší. Takže je tady ten laser demon, ten je nejlepší za mě uberkáte, prostě ten jedna z nejlepších koček. Jelikož tohle je tady už jenom 13 hodin, tak jako otevřel bych to normálně na druhý video. Ale jelikož to je jenom taky krátce, tak to otevřeme dneska. Ale ještě tady máme medaile.
To je, když uděláte různé stagečky v téhle hře, to můžete dostat medaile. A potom to je kniha koček. Já si také nebudu otevírat. Když otevřete jednu kočku, dostanete 5 cat foodů. Já si to nechávám. Nevím proč. Tak upgrade. Určitě si upgradenu penězky. Tak. A ještě druhý. To je kapacita penězů. A upgradeneme si tebe. Takže. Nevím. Tak víte co. Je tam sleva. Je to hodně dobrá sleva. Tak to otevřem. Držte mi palce. Takže. Máme tady super rare. Je rare, super rare, uber rare a legendary. Takže tohle určitě se to bude hodit, nechám si to. Yes. Tohleto jablíčko. To je hodně dobrá kočka. Ano, tady máme rérku. Vyčkat. Další jablíčko. Matador. Viking. Ten je hodně dobrý. Je to Viking? Je to Viking. Ten je dobrý na začátek. Máme tady Vikinga. Sor! Yes! Yes! Já když jsem měl minulý seed, tak mě nepadl. Yes! Rocker! Ten je hrozně dobrý. To je jedna z nejlepších rérek. Škoda, nepadlo nám nic. A ještě tady máme 2 tikety. Yes! Tak tohle máme štěstí, jako nemáme žádnou uberérku, ale tohle je dobrý. Nice. A ještě můžeme otevřít poslední. Já si myslím, že už tam nic moc dobrýho nemůže padnout, ale... No, jo, to je dobrá. Parisket je dobrá. Nebo salonket ze začátku. A ještě sleva, no. A nevadí, není nejlepší, ale není špatný. Na začátek všechny kočky se hodí. Dál už otevírat nebudem. Škoda, že nám teda něco dobrého nepadlo. Asi nemáme nějaký dobrý seed, že by na něco padlo na začátek. Tady je store. Žádnou speedku si kupovat tak nebudu. Takže. Teď nám to spadlo všechno do lednice. Jen abyste věděli, já jsem vždycky byl zmatený. Tak. Tu všechny věci většinou. Pokud něco nemám 2krát. Takže. Co já vím ze svého gameplaye je to, že tohle můžu proměnit na XP. Tohle taky, to je 100 000, to je vážně hodně. A vím, že tuhle věc taky nebudu potřebovat. 400. A jablíčko, to taky ne, aby jsme mohli mít, už máme 1 000 000 expů, to je hodně. A to všechno teďka dáme. Teď to máme teda všechno. Máme tady. Vidíte? Takže speciálky, to jsou prostě speciální kočky. Tohle boha si koupíme. Rare cat, tyhle to jsou ty lepší kočky. A super rare. Ty máme hodně dobrý. A vždycky, když si upgradeujete jednoho na 10, tak se z toho stane něco jiného. Do těchto 2 zatím můžu trochu investovat, jen aby mě něco zbylo. A teď bych chtěl nejvíc investovat do rockera. Ten je vážně nejlepší jako. Teď se z něj stane artisket. Já mu pořád budu asi říkat rocker. A ještě do Vikinga. Tak, máme ho na 500 a ještě +1, protože jsem ho měl 2krát. Minchild. To je prostě tank, který může posílat rychle. No a já si myslím, že by to z tohohle videa asi mohlo být všechno. A že už to tady můžeme ukončit. Já zatím budu hrát další za mě. A budu hrát trochu
screenu, mám tady nějaký speed, ale uvidím a ozvu se třeba za týden nebo za měsíc nebo další minutu, nevím. Tak se mějte, můžete dát like, odběr, jestli se vám to líbilo.